Pode saber. Poď zaber. Super, Maši, poď. Poď, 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 poď zaber. Toč pomaličky, toč. Poď zaber, zaber. Poďme, ještě kousek, ještě, tak a přes auto. Pojď. Čekně, pojď. A už se zvedej, pojď, zaber, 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 pojď. Pojď, jo, co je tu předí, pojď, zaber, zaber, zaber. Pojď, zaber. Pojď, pojď, pojď. Pojď, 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 zaber. Mám ty dveře to... Pojď, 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 tahej pěkně, pojď, pojď ještě. Pojď, pojď, pojď. Jedu, valo, valo, valo. Už je kousek. Zaber. Zaber. Dobrá. A dopředu. Tak. Natáhni ty nohy, ale pojď, pojď, zaber, zaber, zaber. Díky. Zaber, pojď, pojď, pojď. Pojď, to lehčí hlavou. Pojď, zaber. Dobrý, dobrý. Okay, okay, pojď, pojď, už to skoro máš. Pojď, pojď, zaber, zaber, zaber. Provnicu, provnicu. Pojď, pojď, pojď. Pojď, už to máš skoro, pojď. Pojď honem, pojď zaber. Pojď zaber. Pojď, pojď, pojď. Zaber, zaber. Pojď, pojď, pojď. Máš to, dobrý, pojď. Už si v cíli, pojď, dobrý. Pojď, pojď. Pojď, zaber, zaber. Zaber. Dobrý čas máš. Pojď, pojď, pojď. Dobrý čas máš, pojď, zaber. Pojď. Kousek. Pojď, odopku, zaber. Pojď, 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 pojď